závodníci, kteří jsou na druhé straně bazénu, než sedím já, aby si z těch reklamních panelů, kde je aréna, jako jeden z partnerů Českého svazu plaveckých sportů, sundali všechny ručníky, plavky, trika a podobně. Prosím, pokud máte někdo přes zábradlí, ručníky, plavky a všechno, tak to se dejte do hloubky. Čele Martina Lenická, 1.09, 28, 1.10, 75, Hleda Petráňová. Já tu výzvu zopakuji, platí to speciálně pro plavce ze Slavie Plzeň. Tak, už to tam děkujete, díky moc. Ručníky prosím dolů, si trefám. Na dráze číslo 4 Martina Lehenická Strutnová 2.23.74, Aneta Petráňová 2.28.08, Magda